Co tam děláš? A proč si musíš odběhnout vždycky do hajzlu, ty vole, někam? Tak se musíš dívat, kde mě máš, ty vole, a nemůžeš běžet někam do hajzlu, vole. Tak já myslím, že jdeš se mnou. Jsem říkal, že tam jsou typy, že jim odběhnu, vole. Prostě tohle, tohle to mě fakt fascinuje, vole, vždycky někam, vole. Tady bude oživovat, tady ho bude oživovat. 30 km do prdele, vole. Tady někde před tebou